světa. Podíváme se na všechny ty čaroděje a čarodějky, co tam jsou, a já k ním přidám nějaký svůj komentář, pokud k ním něco vědět budu. Samozřejmě ke spoustě z nich nebudu mít nic, ale jsou tam kouzelníci a čarodějky, u kterých je tady nějaká kusá informace, ale ne rozhodně všechno. Jdeme se podívat na to. Takže začneme úplně první kartičkou, je kartička s číslem 7, kterou je Hesper Starkyová, žila v letech 1881 až do roku 1973 a byla to čarodějka, která studovala využití fáze měsíce při tvorbě lektvarů. Myslím, že třeba lektvar mnoholičný musí nějakou dobu projít nějakým měsíčním cyklem, to samé Veritaserum a tak dále, takže tohle víme, že se děje, ale k Hesper jako takové žádné další informace nemáme. Teď tady bude ještě pár kartiček, které budou jako hodně rychlí v tom popisu, protože to de facto jsou jen hudebníci, nebo v úvozovkách jen hudebníci jako Herman Whittingham, který žije od roku 1974 a hraje na loutnu v populární kouzelné kapele, která je tu napsaná jako Tajemné sestry, ale já předpokládám, že jsou to sudičky teda, takže tohle je jeden z těch hudebníků, předpokládám, že Myron Wagtail, narozený roku 1970, není zpěvačka, ale zpěvák v populární kouzelné kapele Tajemné sestry. Ten překlad nám tady asi bude dělat taky místy problémy. Tady těch hudebníků bude víc, to samé Healthcote Berberry, narozený roku 74, ten hraje na rytmickou kytaru ve stejné kapele, to samé Merton Graves, ten hraje na cello v této kapele, Orsino Thruston, ten hraje na bubny v této kapele, a to je z těch hudebníků zatím všechno. Já myslím, že ještě tady možná dva nebo tři jsou, ale tohle je teda základní teda formace, loutna, zpěvák, kytara, violončelo a bubny. Další postavou je Bridget Venloková, která žila mezi lety 1202 a 1285 a byla to slavná numeromancerka, což nevím, z tohle slovo jsem popravdě v Harry Potterovi nikdy neslyšel, a jako první prokázala kouzelné vlastnosti čísla 7, což ale můžeme jako tak nějak klidně potvrdit, protože číslo 7 se nám samozřejmě v Harry Potterovi objevuje na strašném spoustě míst, jako už jenom, že jo, je 7 vitiálů, je 7 dílů, Harry Potter nosí sedmičku na drese v Harry Potterovi, když hraje Famvrpál potom v 6. díle a tak dále, takže sedmička je tam ve strašně moc věcech, jo, fakt jako hodně míst, jako i číslech, které se tam objeví, třeba, že jo, 713 je hnedka trezor u Gringotových, což si myslím, že je právě sedmička a třináctka jako nešťastné číslo, že jo, že to tam jako takový protiklad. A mohli bychom jmenovat, takže ano, paní Bridget Venloková dost pravděpodobně má pravdu a tohle nějak souvisí. Další postavou, kterou máme tady, je Greta Kečlová, narozená roku 1960, a je to autorka knihy Jak si očarovat domácí sýr, o které se dozvíme přímo v příběhu v druhé knize, pokud se nemýlím, a to je, když Harry navštíví Doupě, tak tuhle tu knihu tam má paní Weasleyová, jestli si to dobře vybavuju. Flavius Belby, a pozor, tohle je postava, kterou můžeme znát z knížky, nebo respektive z Bradavické knihovny, z knihy Fantastická zvířata a kde je najít. Byl to kouzelník, který žil v letech 1715 až 1791 a je to jediný kouzelník, který přežil útok, tady je to napsané jako smrtosklad, ale ten překlad oficiální je teda smrti plášť, což je tvor podobný Moskomorovi, a on v noci, vlastně je to takový, to on vypadá jako prostě plášť, fakt jako plášť, a ten v noci jako zalehne tu oběť, když spí, a vstřebá ji do sebe. Čím víc jich vstřebá, tím je tlustší ten plášť. Přežil, protože se probudil, a nebo je to jediný známý kouzelník, který ho tím pádem jako přímo viděl toho smrti pláště, jak přesně vypadá, a dokázal se mu ubránit a udělal to pomocí patronova zaklínadla, takže se věří, že stejně jako na smrti jedy, tak i na smrti pláště, teda smrti jedy Moskomory, by tenhle ten tohle kouzlo fungovalo. Takže tohle je Flavius Belby a je to pravděpodobně předek Markuse Belbyho, který je kouzelník z Harryho ročníku. A ten měl ještě navíc strýce, který vymyslel vlkodlačí lektvar, který třeba pil Lupin. Takže to jsme měli docela dost souvislujících informací. Roland Keg je další, to je desátá karta, na kterou se díváme, je narozen v roku 1903 a je to prezident anglického tchoříčkového družstva, nebo ano, ano, družstva, takže vlastně sportovní organizace. Tchoříčky jsou vlastně něco jako kuličky, ta hra, nebo jako, vím, že v české verzi je to někde popsané, tuším, jako nějaké člověče, nezlob se, ale reálně jsou to spíš kuličky, jo, jako nějakým způsobem, které, když prohráváte, tak na vás stříkají smrdutou tekutinu. Další postavou je Glenmore Peaks, žil v letech 1677 až 1761 a proslavil se zabitím mořského hada z Kroméru.
upřímně o této postavě jsem nějak žádnou další informaci neslyšel. Číslo 2. Cornelius Agrippa, oslavovaný kouzelník, uvězněný nekouzelníky za svá díla. A je to jedna z postav z Harryho Pottera, která má původ v našem, jako v naší historii. Je to reálný člověk. Cornelius Agrippa byl, myslím, že německý učenec, který žil mezi lety 1486 až 1535. A je to jedna ze dvou karet, která Ronovi Weasleymu chyběla na začátku první knihy. Neměl Agrippu a Ptolemája. Dva kouzelníky. Ptolemájo je tady by the way taky, takže tohle jsou dva kouzelníci, kteří chyběli Ronaldovi. Miranda Jestřábová, její učebnice si Harry kupoval. Je to současná autorka, od roku 1921 žije, nebo teď už možná nežije, těžko říct, ta hra je z roku 2002, tuším, nebo 3, takže je možné, že teď už by asi jako měla stovku, že jo, tak to je dost, ale mu nevíme. Je to slavná autorka kouzelnických knih, navíc kouzelníci žijí poměrně o dost déle ve spoustě případů. To jsou podle mě ty příručky kouzel pro první, druhý, třetí a další ročníky, to je podle mě ona. Takže je to spisovatelka dost známá. Grogenstamp, kouzelník žijící mezi lety 1770 až 1884, byl populárním ministrem kouzel, jmenovaný roku 1811. Nic dalšího k němu popravdě nevím. Gunhilda of Gorsemur, čarodejnice hrbatá, která žila mezi lety 1556 až 1639 a je jednooká, proslula objevem léku na dračí neštovice, nebo možná dračí spalničky, jak to známe z příběhu Harryho Pottera. Možná, že tohle je ten správný výraz. Má svůj sochu, a to konkrétně ve třetím patře, a jejím hrbem se jde do tajné chodby, která vede do prasinek, takže tohle je docela známá čarodějka vlastně z příběhu, aniž o tom víme. Merwin Zákeřný ze středověku, neznámá konkrétní data, uznávaný díky svým oběhu mnoha nepříjemných uřknutí a zaříkadel, neznám popravdě dál. Ulrik Podivný, ten je zmiňován v prvním díle o Harrym Potterovi, velice výstřední kouzelník, který se mimo jiné proslavil tím, že místo klobouku nosil medúzu, to je ale asi taky všechno, co o něm víme, ani v Harrym Potterovi o něm není nic vlastně, jenom je tam zmíněno, že ty jména jako Ulrik Podivný a Emmerich Zlý se jim pletly, když měli dějiny čara kouzel, ale nic víc. Eladora Kettridgeová žila v letech 1656 až 1729 a byla to čarodějka, která objevila způsob použití chejru, když se téměř udusila po jeho požití a zachránila se poté, kdy ponořila hlavu do kbelíku s vodou. A tohle není určitě chejr, je to žaberník, který teda jak logicky, když strčila hlavu do kbelíku s vodou, tak mohla dýchat jenom pod vodou, protože se právě udělali žábry, že jo. Lord Stoddard Wiffords, 1672 až 1769, byl chovatel létajících koní, žádná další informace k němu. Tilly Touková žila lety mezi 1903 až 1991 a získala Merlinův řád první třídy za záchranu životů nekouzelníků, když v Alfrecombu roku 1932 na pláži přiletěl drak, tak ona ho dokázala zahnat, takže za to dostala Merlinův řád. Záslužná to činnost, hrdiná to dáma. Další postavou je Berdog Maldún, předseda rady čarodějů v letech 1448 až 50. Konkrétně nevíme vlastně proč, že jo, proč je takto jako na kartičkách, když tam byl dva roky, to nevíme. Roderick Plumpton žil v letech 1889 až 1987 a byl to chytač anglického fanfarpalo družstva. Drží britský rekord za nejrychlejší chycení zlatonky ve hře, za 3,5 sekundy dokázal chytit zlatonku, takže to je Roderick Plumpton. Beatrix Bloxamová, tahle ta kouzelnice, která žila v letech 1794 až 1810 a je autorkou o pohádek o pod prašivkami, což je série dětských knih, které způsobily nevolnosti a vyvolávaly zvracení, protože byly strašně přehnaně jako milé, nebo se o to snažili, že byly tak jako prostě, že tam nebylo žádné násilí, žádné zlé postavy a tak. Jsou zmíněné tady tyhle pohádky v jedné knize, a to konkrétně v bajkách Barda Beedleyho v Brumbálově komentáři, že děti tady tyhle knížky prostě jakmile to jednou slyšeli ty pohádky z toho, takže byli úplně z toho nešťastné, že to je hrozná. Chtěl jsem říct sprosté slovo, ale krávovina řeknu. Edgar Straugler mezi lety 1703 až 1798 žil a je to vynálezce kapesního lotroskopu, který dostal Harry třeba ve třetím díle od Rona, když přijel z Egypta. To je to vlastně přístroj, který se rozřínčí, když by měl být v okolí někdo, komu nemůžete věřit. Adalbert Waffling, známý slavný teoretik magie. Ježíš, co on to napsal? Adalbert Waffling. Teorie kouzelnického umění podle mě napsal a je to kniha povinná četba vlastně do školy ve Harrym Potterovi.
Jordli Plet, hromadný vrah z Křetů mezi lety 1446 až 1557 žil, tak to žil docela dlouho, když je vydržel tak dlouho vraždit, teda se divím. Justus Pilvickle mezi lety 1862 až 1953 žil a byl to slavný vedoucí sboru pro prosazování kouzelnických zákonů, takže pravděpodobně musel něco vykonat, někde možná je ta doprovodná informace, ale tuhle se přiznám neznám. Merlin, který žil ve středověku, ale nevíme, kdy přesně, byl nejslavnější kouzelník všech dob a je označován za prince čarodějů, patřil na dvůr krále Artuše, je fakt jako bráné, že je to nejznámější kouzelník vůbec, ale údajně měl studovat v Bradavicích, což by ale z letopočtu nedávalo podle všech informací úplně přesně smysl, ale jestli to tak je nebo není, to nedokážeme úplně přesně říct. Celestína Warbecková, současnost, populární čarodějnická zpěvačka. O té můžeme slyšet, Celestínu Warbeckovou totiž poslouchala paní Weasleyová už ve druhém díle Harry Pottera tajemná komnata. Nejkrásnější z toho je samozřejmě její, jak se to jmenuje, kotlík horké silné lásky. Je ta věc? Já myslím, že ano. Takže to bylo nějaké její dílko, které paní Celestína Warbecková zpívala do kouzelnického rádia. A Fleur de la Courová to jako neměla moc ráda potom, jak se nastěhovala k Weasleyovým do Doupěte. Hengist Zálešák, byl kouzelník, který byl vyhnán ze svého domova nekouzelníky a předpokládá se, že se usídl ve Skotsku, kde založil vesnici Prasinky. Hospoda u Tří koštěd je považována za Hengistův starý dům a první dům v Prasinkách, takže tohle je dost známý kouzelník, o Prasinkách bychom mohli mluvit, takže to samozřejmě nebudu tady nějak rozvádět, to by bylo široké téma. Jinak Hengista Zálesáka jako tuhle tu kartičku přímo našel Ron s Harrym, našli Hengista Zálesáka, co našli Merlina, Kliodnu, já ještě, teď si to nespomenu z hlavy úplně přesně, ale je to 30. karta, pokud se nemýlím, na kterou jsme se dívali. A ještě nám jich tím pádem chybí 70, dámy a pánové. Emeric Sobridge mezi lety 1602-1699 žil a byl proslaveným poražením říčního trola, který terorizoval ty, kteří se pokusili překročit řeku Ypsilon. Dotyčný říční trol byl pravděpodobně největším svého druhu, který se kdy v Británii objevil a vážil 1 tunu. To je třeba krásně popsaná kartička, o které jinak vůbec nic nevím, ale ten popis je tak dlouhý, že nám dal tolik informací, že už ani není třeba vědět víc, což třeba u Giffarda Olertona, který se narodil roku 1390, roku 1441 zemřel a byl slavný zabiják obrů, už nemůžeme říct, protože víme jenom, že zabil obra Hengista z Horního Stodolí. Perpetua Fancourtová, 1900 až 1991, byla čarodějnice, která vynalezla lunoskop, který teda je vlastně něco jako dalekohled k pozorování vlastně oblohy slouží. Používali ho samozřejmě i v Bradavicích si nejsem jistý, ale je určitě zmíněný na Příčné ulici, že se prodává. Dorcas Velbeloved, zakladatela společnosti pro sužované čarodějky. Byla sužovaná docela dlouho, protože žila taky skoro 100 let. Tady je Mlok Scamander, což je slavný autor knihy Fantastická zvířata a kde je najít. Takovouto podobu si s ním už teďka asi úplně nespojujeme, ale asi nemá smysl k němu říkat nic moc dalšího. Ježišmarja, já jsem si až teď všiml, že ten checkbox je tam špatně daný. Podíváme se na další. To máme Wilfreda Elpika, kouzelníka žijícího mezi lety 1112 až 1199 a byl to první kouzelník, který podlehl africké vyrážce, což teda si ani nějak nevybavuju, o jaké kouzelnické onemocnění vlastně by mělo jít. Havelock Sweeting, 1634 až 1710, odborník na jednorožce, pomohl založit rezervace jednorožců po celé Británii, což je teda docela brzo, jako v roce v tomto období zakládat jakékoliv rezervace. Asi nejsem úplně jistý, jestli v té době by vůbec jako někdo měl takové úvahy, že se mají zvířata chránit, jako. Nejsem si tím úplně jistý, teda. Gulliver Pokoby, 1750 až 1939, odborník na kouzelnické ptáky, jako první odhalil význam zpěvu věšťáka, což asi nebude věšťák, ale bude to ten... Ježišmarja, jak se to sakra jmenuje? Ono, když to strašně divný zvuk to má, nepříjemný, u kterého jako se nedá úplně vydržet, a ten zvuk ohlašuje příchod deště. No ani za boha, jak se jmenuje. Pardoneček, to nedám. Beaumont Marjory Banks, průkopník bylinkářství a sběratel mnoha vzácných a kouzelnických květin, objevil žaberník. Tak to neobjevil žaberník, to objevil něco jiného. Tohle není určitě žaberník, tím pádem musel objevit nějakou jinou rostlinu, protože žaberník objevila tady tahle ta dáma, kde pak ji máme. Tady tahle, Eleonora Ketteridgeová, tenhle objevil teda tím pádem něco jiného, což nevíme, co to je. Jukunda Sykesová, 1915, narozená ještě stále
pořád mezi námi. Proslavila se přeletem Atlantiku na koštěti jako vůbec první, komu se to podařilo. A posledních 5 bronzových karet. Na první je Norbert Long, který zemřel při záchraně nekouzelnického dítěte před uprchlou mantichorou a posmrtně mu byl udělen Merlinův řád první třídy, což je jeden z mála lidí, co tady tohle má. Archibald Alderton, 1568 až 1923, proslulý tím, že vyhodil vzduchu vesnici malý padáko v Hampshire, když se snažil připravit narození nový dvor. To je dobré, že tady občas je i člověk, který je tam jako jako kvůli tomu, že byl blbec. Jako to je dobrý, že se mu něco nepovedlo, to je fajn. Etherald vždy připravený, středověký kouzelník, slavný tím, že útočil pro nic za nic asi a proklínal nevinné kolem jdoucí. Zemřel v brance. Co? Ve fotbalové brance, asi nevím. Gilover Hipforth, 1742 až 1805, vynálezce pepřového lektvaru, který léčí běžnou zimnici a myslím, že vám potom z něho jako zde pára z uší. Mugo Bonham, tak, 1560 až 1659, byl slavný kouzelný léčitel, který založil nemocnici svatého Munga pro léčbu kouzelných chorob a zranění. Tak toho samozřejmě známe, jeho nemocnice se nachází v Londýně, je to rozsáhlá nemocnice, která vlastně má, myslím, že 7, 5, ne, kolik má pater, 5, 5 nebo 6? 5 podle mě, 5 asi, v posledním je bistro pro návštěvníky, Harry ji navštíví v 5. díle, ale ve filmu bohužel ji neuvidíme. Muzidora Bergwifová žila mezi lety 1520 až 1666, je to skladatelka nedokončené kouzelnické suity, v které se objevila vybuchující tuba. Její uvádění bylo zakázáno, protože při posledním vystoupení v roce 1902 odfoukla střechu radnice v Eckerley. Šikovná děvčíca teda. Akorát nevím, když je to nedokončená ta kouzelná suita, tak jak se to mohlo hrávat, tomu jako nedává mi to úplně smysl. Balfour Blaine založil výbor experimentálních zaklínadel, taky k němu žádnou další informaci nemám. Cassandra Vablacká je slavná věštkyně a autorka Odhalování věcí budoucích, což je kniha povinná pro děti školou povinné, tedy bradavických dětí, které tam tuhletu knížku musí mít, pokud studují jasnovědectví. Tak, Devlin Whitehorn, předposlední bronzová karta, zakladatel firmy Nimbus Racing na výrobu košťat, tak toho určitě si dokážeme spojit s tou nejznámější a nejlepší značkou, kterou měl Harry, později i Malfoy ve druhém díle a nakonec myslím, že i od této firmy je i kulový blesk, takže no, určitě je. Auguron, ano, děkuji, Ondřej, ano, to byl ten pták, na kterého jsem si nemohl vzpomenout u tady tohohle borce, ano, Auguron, přesně tak, děkuji. A Kwong Po, poslední kartu, kterou jsem našel a musel jsem se pro ní vrátit v téhleté hře, kouzelník žijící mezi lety 1443 až 1539, který pocházel z Číny a objevil způsob použití ohnivých vajec v prášku. Což teda nevím přesně, co znamená, ale každopádně se dostal jako jediný zatím asijský kouzelník tady na kartičky, takže úspěch. A my se můžeme jít podívat na stříbrné, které začínáme Glendou Čitokovou, současnou popularizátorkou programu Čarovná hodinka kouzelnických bezdrátových sítí, možná nějaká i zpěvačka. Gideon Crump, který hraje na dudy v populární kouzelnické kapele, stejně tak je na tom Killy Duke, který asi není dáma, ale pán, to vypadá. To samé Donaghan Tremlett, kteří ještě patří do sudiček, tedy to jsou teda, doufám, už všichni členové, takže jich je nějakých 7 nebo 8, jestli dobře počítám. Takže jdeme na další kartičku, což je Falbert Bojácný, narozený roku 1114 a zemřel roku 1097 a byl proslulý tím, že byl tak bojácný, že nikdy neopustil svůj dům. Zemřel, když na něm zpětným účinkem obraného zaklínadla spadla střecha. No, tak vidíte. Ale docela dlouho v tom baráku vydržel teda. 83 let mu bylo slušné. Gregory Mazaný, slavný tvůrce Gregoryho Mazaného mazání, lektvaru, který přesvědčí poživatele, že ten, kdo mu ho podal, je jeho nejlepší přítel, údajně se vetřel do přízně krále Richarda a tak přišel ke štěstí. Tak to byl šikovný teda, když tohle to vymyslel. Mimochodem u té Kassandry Vablacké je u ní datum úmrtí 1997, ale druhá kniha se odehrává v roce 1993, což by možná i mohlo znamenat, že jako věštkyně předpověděla svou vlastní smrt. OK, dobře. Crispin Krong, který byl poslán z Azkabanu za to, že pokračoval v chovu sfink na své zahradě na zdary opakovaným upozorněním. Jo, tak už podle tého podoby vypadá, že sfinky
pocházejí z jeho oblíbené země. Honoria Nadkambová 1665-1743 založila společnost pro reformu čarodejnic. Derwent Chimpling, moje jedna z oblíbených karet, 1912 až současnost, v sázce snědl celou úponici jedovatou a přežil, i když dodnes zůstal kvůli tomu fialový. Prostě frajer. Blenheim Stolk, nekouzelnický odborník, autor mnoha knih, včetně Čeho si všimnou nekouzelníci, a badatel v oboru schopnosti nekouzelníku povšinoucí magie. OK, tak jestli není třeba to, není moták, když sám je nekouzelník. Nebo to je možná myšleno tak, že je odborník na nekouzelníky. To je spíš ta druhá možnost. Si myslím, že bude pravdivá. Tadeusz Starkl, slavný tím, že splodil 7 synů motáku, které pak s odporem proměnil v ježky. Hodný tatínek, evidentně. Sacharissa Tuckwoodová, průkopnice výroby zkrášlovacích lektvarů, objevila léčivé schopnosti hnisu z dýmějových hlíz na odstraňování uhru. Myslím, že hnis z dýmějových hlíz vlastně vymačkávali studenti v nějaké hodině, takže ten určitě bychom našli taky zmíněný, ji ale podle mě ne. Oswald Bimiš, bojovník za práva skřetů, takže jeden asi z mála, co tohle to dělají, ale Vendelína Výstřednice, tady je napsaná Vendelín podivný, ale byla to dáma. Byla totiž ve středověku, měla prostě takovou kratochvíli a nechávala se upalovat, protože ji to bavilo. Nějakým kouzlem se ochránila a pak se nechala upálit prostě. Výborná, výborná. Kirke žila na ostrově Aea, odborník na přeměňování ztracených mořeplavců na prasata. Tu můžeme znát z Odysea. Plavby Odysseovi zpět domů na Itaku. Tak tu můžeme znát přesně z tohoto místa. Tady máme Elfridu Kleggovou, předsedkyni rady čarodějnic, mezi lety 1612 až 1687 žila. Morgana Le Fay, ta byla nevlastní sestrou krále Artuše, temná čarodějka a nepřítelkyně Merlina. Dimfa Fambidgeová, slavná svým únosem rarachy ze své dovolené v Cornwallu a známá svým následným smrtelným strachem z nich, nepodařilo se jí přesvědčit ministerstvo kouzel, aby nechalo všechny rarachy humánním způsobem vyhubit. No vidíte to. Kdyby se jí to povedlo, tak nemuseli Lockhartovi tak narušit výuku, že jo? Alberic Grunion, vynálezce hnojůvky, ten je zmíněný taky hnedka v prvním díle ve vlaku, že ho najdou tu jeho kartičku. Alberica Gruniona, Kirke, Paracelsa a Merlina. Kliodna, ano, tu taky najdou, irská druidka, která popsala vlastnosti měsíční rosy, ta se škrábala na nose na té pohyblivé kartičce, to tam zmíněno. Gwenog Jonesovou tady máme, ale na té se dostaneme později. Gondolin Olifantová, slavná díky svému studiu života a zvyku trolů, byla ubita k smrti v Coldswalls, když si dělala náčrtky. Tak to nebyla asi příliš opatrná na to, že je studovala. Joselinda Vedkoková, chytačka fanfarpálového družstva Padlmorští spojenci, držitelka rekordu za nejvyšší počet střelných branek, tak to není chytačka, ale střelkyně, branek během britské sezóny v tomto století proti belikestkým netopírům. Cyprian Jadl, jediný rozhodčí fanfarpálu, který zemřel při zápase, žil už v letech 1312-1357. Původce kletby nebyl nikdy dopaden, ale má se za to, že se jednalo o některého z fanoušků, takže ho někdo jako vyloženě zabil na tom hřišti, ne že umřel při zápase třeba kvůli potlouku, ale někdo prostě na něj namířil hulkou a řekl Avada Kedavra, kámo, tak to je docela už přísné. Mirabela Planketová proslavila se tím, že během dovolené se zamilovala do mořského muže z Lomonského jezera. Když její rodiče zakázali sňatek s ním, sama se přeměnila na tresku a nikdo ji už nikdy neviděl. Takže tady je i napsané, že neznáme data, kdy umřela, to je dobrý. Danber Oglthorp, současnost předseda FSRZBLS, fanfarpálového svazu pro řízení a zdokonalení britské ligy a jejich snah. Potom Gaspard Shingleton, současnost slavný vynálezce samomíchacího kotlíku. To tam někde je zmíněné, že ho tam kupují, myslím, na tom napříčné úlizi. Lavelle de Montmorency, vynálezce mnoha lektvarů lásky, ano, to potřebovala to evidentně. Tady je ten Mopsus, který je zmíněný v původních materiálech. Původně to měl být dokonce věštec, který se nakonec nedostal do finálních knih. A přemohl proroka Kalchase v silovém souboji. Tady máme Bowmana Wrighta, vynálezce zlatonky, a myslím, že také žil v Godrikově dole, jestli si to pamatuju. Gwenog Jonesová, kapitánka odražička jediného výhradně ženského mužstva, a to ne čerchmanských, ale holiheckých harpí, kterou znal Křiklan a dostával od ní lístky. Andros neviditelný, tak. I když The Invincible je asi, no není neviditelný, ne, to je něco jako spíš nesmrtné, nevím. Údajně jediný známý kouzelník, který vytvořil patrona obřích rozměrů, o tom jsme se bavili při Let's Play, že úplně nevím, co si pod tím představit, jestli jako prostě měl patrona králíka a ten byl obří, anebo vytvořil patrona slona, takže nevím jako co si pod tím představit. Daisy Doderidgeová, první hostinská u děravého kotle. Damara Doderidgeová je pak obraz, který najdeme v Harry Potterovi 5, ve hře.
královna Míf, legendární čarodějka, která v Irsku cvičila mladé čarodějnice, než byla založena škola čar a kouzel v Bradavicích. Pak tu máme Shonci Oldridgeovou, první známá oběť dračích neštovic, chudinka, nebo Shons, možná je to muž. Artemisia Lavkinová, první čarodějka, která se stala ministryní kouzel. Albert Tuthill, vítězka celoanglické soutěže v kouzelnických soubojích z roku 1430, proslavila se porážkou favorita soutěže Samsona Wiblina odstřelovací kletbou. Leopoldina Smefiková, první britská čarodějka, která pískala fanfrpálové utkání. Vím, že nějaký Smefik byl potom léčitel u svatého Munka v Pětce, jinak ale taky k ní nemám žádné informace. To samé asi k Ignácii Willsmithové, čarodějka, která vynalezla letax. Letax všichni víme, co je. Xavier Rastrick, barvami hýřící kouzelnický umělec, který nečekaně zmizel, když stepoval před obecenstvem 300 lidí v Painswicku a od té doby ho už nikdo neviděl. Zajímavé číslo, něco jako Bilbo Pitlík, když utekl z vlastní oslavy, a Felix Summerby, vynálezce povzbuzujícího zaklínadla. A už to máme posledních 11, tady už to bude rychlé, protože tohle jsou ti nejznámější kouzelníci, proto taky mají zlatou kartu. Bertie Bott, vynálezce Bertíkových fazolek tisíckrát jinak, které tady mám před sebou a půjdeme je potom ochutnat. Albus Brumbal, ředitel Bradavic, to bychom mluvili dlouho, pak tady máme Godrika Nebelvíra, to asi tady ty úplně nejznámější komentovat nějak do hloubky nebudu, to určitě víte. Potom je tu Herpo Smrdutý nebo Prohnilý, starověký řecký kouzelník, první známý tvůrce baziliška, ale i Viteálu, dámy a pánové. Je tedy dost pravděpodobné, že mohl ten Viteál být zničený omylem, protože měl všude možně nejspíš tím pádem k dispozici baziliští jed, takže neví se teda, co konkrétně bylo jeho Viteálem, ale měl vytvořit Viteál. Pak je tu teda Salazar z Miozel, Helga z Mrzimoru a tady samozřejmě někde dál i Rowena z Havraspáru, takže to jsou ti zakladatelé Bradavic, netřeba k ním asi něco dodávat. Montagu Knightley, mistr v kouzelnických šachách, takže šachový velmistr. Poté je tu Paracelsus, současník Koperníka a Leonarda da Vinciho, lékař, jehož odvážné teorie změnily myšlení středověku. Je uznáván za objev hadího jazyka, který je teda velmi vzácný, jak víme. A tady máme ještě tedy Carlotu Pinkstonovou, slavnou bojovnici za zrušení stavu utajování mezinárodního sdružení kouzelníků a přiznání všem nekouzelníkům, že kouzelníci pořád existují. Slečna Pinkstonová byla několikrát uvězněna za nehorázné a úmyslné provozování magie na veřejných místech. Dobře jí tak. Tak a to máme všechny zlaté kartičky až na samozřejmě Harryho Pottera, chlapce, který zůstal naživu. A tohle, dámy a pánové, 100 kouzelnických Harry Potter karet, které najdete v Harry Potter a tajemná komnata a dost možná by měly tvořit i tu kompletní sbírku, která je popisována v knihách.